Tak, ty jsi určitě díval, jak se to dělá, že? Takže už to asi tušíš.
Takže víš, že máme dvě barvy. Tak. A začínáme těma žlutýma, jo? Ty puty jsou tady vpravo. Takže ten krajní žlutý vem. Vem ho vrchem, vrchem, vrchem. A my se tu červené roztočíme. Tak. Držo, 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 nezkoučte, jo? Tak. No, a tím ho spadí to tu žlutém. Jo? Dobrý. Tak, jo, pust. Tady to ten červený vem. Podrážkovi možná trošku pomoct. Jo, my to zvládáme perfektně. Tak, jdeme si ty dva žluté. Držo. Nepuštěj ho. Tak, ke kamarádovi ho musíme dát, jo? Dobré, teď žlutý zase. Tak, mezi ty dva červené podáme. A vrátíme ho žlutému kamarádovi. Tak, teď vezmeme ten červený. Na tom byl na blatníku nápis. On byl úplně propačený na blatník a na tom byl nápis nevráží do mě, obejmi mě. Tak. Ten dobrý. No, úplně to vráží. Už se blížíme závěr, už to bude on. Tak. Výborně, teď ten prostý. Ten prostý. Můžeme říct, že on to spolu dá. Perfektně, že? Podívej, to skoro máme. Tak, ještě tento červený. Tady ho stočíme mezi ty fůty. Začíná přestávat ztrácet orientaci. Dobrý. A ještě poslední měla, jo? Je to trochu další. Takže tento vezme, tento červený. Držíš ho? Tento. No, tak, mezi ty dva žluté.